Vysoko nad střechami malostranských domů vyčnívají kupole kostela svatého Mikuláše spolu se štíhlou svatomikulášskou městskou zvonicí. Chrám i zvonice představují mistrovské dílo barokního stylu. Chrám postavili jezuité v průběhu 18. století na místě strženého gotického kostela. Při pohledu z Karlova mostu vidíme v průhledu mezi dvěma mosteckými věžemi chrám i zvonici. Odtud se může zdát, že zvonice sousední kupoli chrámu převyšuje. Obě však dosahují shodné výšky 79 metrů. Štíhlá zvonice byla již od počátku zamýšlena jako hlásná věž neboli hláska, protože o původní obecní zvonici malostranští přišli kvůli jezuitské stavbě. Chrám i věž byly dokončeny v roce 1752. Při pohledu z různých stran a směrů se chrám i zvonice zdají být jako dva protiklady. Vzletnými slovy básníka lze říct, že široce rozložená chrámová kupole i její křehká sousedka přesto tvoří celek a doplňují se jako variace jediné melodie. Může se zdát, že věž náleží ke kostelu svatého Mikuláše, ale církvi nikdy nepatřila. Byla vždy součástí obecního majetku malé strany. Jako hlásná věž byla důležitou pro její každodenní život. Z podloubí u známé hospody u Glaubiců se díváme přímo na věž. Nad vchodem je umístěn malostranský znak na znamení obecního vlastnictví. Chrám s přilehlým jezuitským profesním domem rozdělují malostranské náměstí na horní a dolní. Vstupuji dovnitř. Hlásný bydlel ve věži a jeho úkolem bylo ohlašovat nebezpečí požáru, povodně nebo útok nepřátelského vojska. Ve směru blížící se pohromy vyvěšoval červený prapor a v noci lucernu. K tomu se zvonilo na věžní zvony.
Z původních 5 zvonů tu setrval jediný, nese jméno Mikuláš. Byl ulit v roce 1576, přetrval i požár v roce 1925 a ve velmi dobrém stavu tu visí dodnes. Vyhlídkový ochoz věže je ve výšce 65 metrů. Dostat se sem znamená zdolat 215 schodů. Je odtud krásný výhled, některé z pražských dominant si můžeme ukázat. Strahovský klášter, věžička skryté pražské lorety, altán na zahradě Colloredo Schönbornského paláce, kostel Panny Marie Vítězné, pražské Jezulátko, České muzeum hudby. Kostel svatého Petra a Pavla na Vyšehradě. Kostel Panny Marie pod Řetězem. Národní divadlo. Kostel svaté Ludmily. Kostel svatého Jilí. Občas musím zkontrolovat i provoz na Malostranském náměstí. A když už jsme tady, toto je budova Malostranské besedy a Kaiserštejnský palác se sochami 4 ročních období na Attice. Malostranské mostecké věže, zleva Týnský chrám, Prašná brána a věž Staroměstské radnice. Kostel svatého Tomáše. Kostel svatého Josefa. Tunovský palác, to je budova, kde zasedá poslanecká sněmovna. Palác Smiřických. Kramářova vila. Ještě pohled dolů přes kované zábradlí ochozu. A pohled nahoru na kupoli,
na další detaily chrámu. Na hradě bazilika svatého Jiří. Povinnostem hlásného patřilo i každodenní natahování, mazání a čištění hodinového stroje. Ještě krátké zastavení u expozice vzpomínek na dny pražského povstání v roce 1945. A na závěr ještě poslední zajímavost. Ocitáme se v místnosti na samém vrcholu věže. Od počátku 60. let do roku 1989 zde fungovala pozorovatelna státní bezpečnosti. Její příslušníci odtud monitorovali pohyb u velvyslanectví západních zemí. K dispozici měli tato oválná okénka. Dochované vylepené výstřižky z dobových časopisů a novin jsou překvapivě jen s fotbalovou tématikou. Očekával bych spíš na hotinky, zřejmě tu sloužili jen slušní estébáci. Ještě poslední pohled z výšky směrem ke Karlovu mostu a svěží se loučím.